Nazdar, tady Jerzy, vítám vás u dalšího videa ze série s receptama. Dneska tak mám nachystaný recept na pivo, který se jmenuje Kolsch, což je, dá se říct, německý pivo, pocházející z oblasti Kolína. Některý lidi se přiklání k názoru, že to v podstatě hybrid mezi spodně a svrchně kvašeným pivem, protože Kolsch je kvašený kvasnicema, které jsou aleový, respektive svrchní kvasnice, a při té výrobě tak to pivo potom leží při nízkých teplotách jako ležák, což by tomu mělo propůjčit takovou, řekněme, pitelnost a svěžest, podobnou jako mají ležáky. Já osobně bych to určitě hybridem nenazýval, protože z technického hlediska ty kvasinky jsou prostě svrchní, tam není o čem diskutovat. Co se týče surovin, standardně se tam používá ve většině případech 100% sypání plzeňského sladu, případně v některých variantách komerčních se dá přidat i trošku sladu pšeničního. Nicméně to, že potom v rámci nějakého procesu té výroby snížíme teplotu ležení, tak já v tom nevidím jako nic hybridního. Takže proto tomu neříkám žádný, nenazývám to žádným hybridem nebo něco podobného. Je to prostě německý svrchně kvašený pivo. Specifická je tam určitě ta chuť, protože tady ty kvasinky, které já používám přímo na Kolsch, zase od firmy Lallemand, tak oni jsou poměrně neutrální, ovšem zase záleží na té teplotě, při jaký budete kvasit. Ten rozsah teplot funkční je tam od nějakých, tuším, 12 do 20 stupňů. Při 12 bych to asi nekvasil, to už byste museli kompenzovat asi nějakým větším množství kvasnic. Já si myslím, že takový standard je kolem 15-16 stupňů pro dosažení poměrně neutrálního chuťového profilu. S tím, že pokud by se ta teplota potom zvyšovala až k těm 20 stupňům, tak byste tam potom měli víc esterů, který ovšem nemusí být vůbec na závadu. Já jsem se inspiroval pivem od Freddyho, což je můj kamarád Honza Růžička, který vaří vynikající kolsch a používá taky tady ty kvasnice. A to pivo mě zachutnalo natolik, že jsem se rozhodl ho uvařit taky. Já jsem tam dokonce cítil v tom jeho vzorku takový lehký nádech hrušek a bylo to jako velice příjemný, velice pitelný pivo. Tohleto pivo je poměrně hodně světlý díky právě použití zpravidla jenom základního sladu a zároveň není ani moc hořký, protože IBU se udává podle BJCP do nějakých 30 jednotek, což jako není žádný drama. Já většinou chmelím prostě ležák minimálně na 35, ale spíš ke 40 těch jednotek mezinárodních. Já jsem ten recept trošku modifikoval, takže místo sladu plzeňského jsem použil můj velice oblíbený slad Golden Promise od firmy Simpsons a pár procent, tuším asi 2%, jsem dal Amber Malt taky od firmy Simpsons, jenom pro korekci barvy. To je takový ten sušenkový slad, který aj tomu ještě může dodat takový lehký sušenkový podtón. A já říkám, je to jenom funkční množství v řádech jednotek procent. Jako chmel jsem si vybral tentokrát na první a druhý chmelení odrůdu Sládek a na třetí chmelení potom odrůdu Žatecký poloraný červeňák. Taková typická odrůda. Samozřejmě pokud byste chtěli se nějakým způsobem držet striktně toho stylu, tak můžete zvolit nějaký německý chmely, ale já mám rád tady ty český. Samozřejmě veškerou procentáž tak vám potom uvedu
tady v horní části videa, abyste si mohli dopočítat recept sami podle svýho a můžete ho samozřejmě vyzkoušet. Tamhle vedle toho sladu, tak vidíte ještě jednu věc, je to od firmy Chemipro, jmenuje se to Chemipro Sun a je to vlastně taková alternativa Star Sunu. Je to vlastně koncentrát roztoků kyselýho, který si naředíte podle potřeby a můžete ho používat na tu finální sanitaci vašich nádob, který používáte. Výhoda by měla být v tom, že je snadno rozložitelný a nezávadný, takže by měl být bezoplachovej. Já samozřejmě budu oplachovat úplně všechno, to prostě dělám vždycky, přestože je uváděný jako bezoplachovej. Ale tady ten koncentrát stojí asi 500, vydrží strašně dlouho, protože tady na té měrce si odměříte podle potřeby to dané množství a doopravdy ho stačí jenom trošku pro ty vaše účely. Já třeba se těším, až to vyzkouším, protože si to rozdělám do rozprašovače a vždycky to budu aplikovat nějakým způsobem z toho. Víte, že mám tu konickou nádobu, ten fermentor, takže potom aj třeba při odpouštění těch kvasnic, když budu potřebovat potom vysanitovat nějakým způsobem ten ventil, tak samozřejmě použiju zase tohleto. Jsem velice rád, že to Karel naskladnil. Stejně jako všechny ostatní suroviny mám zase od Karla z Táborské pivotéky, takže teď tam můžete najít v jeho nabídce i tady ten Chemipro Sun, za což jsem velice rád. Jak už jsem zmínil, budu používat jeden sáček tady těch kvasnic na kolš a zase vám potom stručně ukážu průběh vaření bez nějakého komentáře, aby ty videa nebyly zbytečně dlouhý, protože ten proces je de facto pořád stejný. Takže tohle video by mělo být zase taková inspirace, pokud nevíte, co vařit teďka na jaře, klidně vyzkoušejte kolš, je to výborný pivo a věřím, že vám bude chutnat stejně jako chutnalo mě. Na tomhle záběru už vidíte proces rmutování. To rmutovací schéma bylo naprosto standardní, v podstatě to, jaký dělám vždycky. Uvedl jsem vám tady pro jistotu i množství vystírací a vyslazovací vody a další parametry. V téhle fázi vaření tak už jsem vyslazoval a rovnou jsem si pro větší efektivitu časovou zapnul ohřev. Tady už máme další fázi, chmelovár, to tuším první přídavek zrovna. Tady samozřejmě vidíte schéma chmelení. Tady poprvé používám Chemipro Sun, takže stačí nalít do studené vody podle dávkování, trochu promíchat a nechat působit. Tady jsem se pokusil o záběr na lom mladiny. Jak z toho jde pára, tak samozřejmě to není ideální pro ten foťák, takže jsem se to snažil aspoň takhle přiblížit, aby se to celý nezamlžilo. Myslím, že je patrný, jak se tam ty bílkoviny srážejí. Minule jsem na to zapomněl, tentokrát už jsem to udělal a zapnul jsem si chladič glykolovej ještě před samotným zapojením toho CK fermentoru. Cílovou teplotu jsem nastavil na 15 stupňů. A zapnul chlazení. Díky tomu došlo k dochlazení na tu cílovou teplotu v řádech
desítek minut. Bylo to velice rychlé. Tady už vidíte fázi poslední vlastně před zakvašením. Nejdřív jsem tam přidal asi jednu takhle malou lžičku toho Aromazymu, což odpovídá zhruba tomu 1 gramu. Nedělám si s tím žádnou velkou hlavu. S nějakým přesným měřením gramáže není to potřeba. Vydezinfikoval jsem si sáček s kvasinkama, lihovou dezinfekcí. Ty balíčky už jsou dělaný dobře, takže se dají otevřít normálně rukou. No a normálně jsem to nasypal na hladinu. Samozřejmě pro lepší pocit můžete použít rehydrataci kvasinek ve sterilní vodě. Pokud byste používali už otočený kvasnice, živý z pivovaru, tak bych určitě doporučil důslednějíc prozdušnit tu mladinu, tak aby se kvasnice pořádně rozjeli. Já jsem to bůh ví jak nepřeháněl. No a tady už konečně vidíte zase hotový produkt. Pivo jsem následně nasytil, leželo to 6 týdnů, tak jako typický ležák. Barva vyšla velice pěkně, krásně se to vyčistilo. A já jsem s tím pivem byl maximálně spokojený, mělo jednu nevýhodu jedinou, že jak se tradičně říká, že ho bylo málo. Chuťový profil byl, řekl bych, velice čistý, doopravdy myslím si, že like by asi nepoznal rozdíl od ležáku. A bylo to velice příjemný. Já vám díky za vaši pozornost. Budu se těšit u dalšího videa. Na viděnou. Jersey out.